Krásný dobrý den vám přeju. Ahoj, ahoj. Co si dneska uvaříme? Tak co si dneska uvaříme? Uděláme si mleté řízečky ve smetanové omáčce. Co na to budeme potřebovat? Jížku, bujon, mleté maso, mouka, sádlo, pepř, sůl, samozřejmě česnek, cibule a tak dále, tak dále. Nicméně pojďme se podívat na tu základní věc, a to je ta hmota z mletého masa. Pepřové nebo hovězí, po případě mix. Promícháme s cibulí, česnekem, solí, pepřem a moukou, vajíčkem. Vytvoříme hmotu, kterou necháme 2 hodiny odstát v ledničce. Suroviny jsme si vyjmenovali a teď si dáme rozpustit sádlo, protože mezi tím, než se nám rozpustí, si budeme připravovat placičky, samozřejmě karbenátky z mletého masa. Z masa, které jsme si připravili dopředu a nechali jsme si ho v ledničce proležet. Tady máme to mleté maso, kam jsme zamíchali sůl, pepř, česnek, cibuli a mletou sladkou papriku. Já to dělám tak, že si vezmu trošku hladké mouky, nasypu si to do talíře, trošku si v tom vymáchám trošku si ty ruce a samozřejmě teď si vytvořím karbenátky. Jsou to takové bochánky, já dělám spíš menší, ono to na tom talíři vypadá potom hezky. Tak, se dávám tadyhle stranou. Pokud chcete, je to pouze na vás, můžete samozřejmě si je udělat jakoby smažené, že si do toho přidáte strouhanku, ale je to věc prostě chutě a názoru. Potom, když se osmažíme, vyndáme a samozřejmě připravíme si takovou omáčku smetanovou, ve které potom ty placičky, ty karbenátky dovaříme. Nejlepší příloha k tomuhle tomu, to osobně teda já si myslím a já bych doporučil, je třeba houskový knedlík. Placičky máme připravené a jdeme smažit. Karbenátky máme nasmažené, vyndáme se vedle na talíř, pozor, nespalte se, protože je přece jenom ta teplota toho sádla je opravdu vysoká. Tak, je to venku a vrhneme se na omáčku. A tu si připravíme tak, že výpek, který nám vzniknul z těch karbenátků, opatrně zalijeme bujonem. Tak. Lehce necháme promíchat, provařit. A jakmile nám začne výpek vařit, který jsme si zalili vývarem, respektive bujónem, tak můžeme zaprášit jížkou. Ve chvíli, kdy máme jížku lehou lince provařenou, je to otázka opravdu pár minut, promícháme řádně a celou tuto tu výbornou věc zalijeme smetanou. Smetanu řádně promícháme. A je to otázka 2 minut, kdy se začne smetana vařit, vypneme a přidáme zde připravené karbenátky. A jak jste se sami mohli přesvědčit, tenhle ten recept je opět velmi jednoduchý a zvládne ho v podstatě kdokoliv. Hlavně důležitý ten poslední závěr je ten, že do hotové omáčky musíte vrátit zpátky karbenátky, ne že jste mezi tím snědli. Vrátíme karbenátky zpět do pánve, aby nám nasákla ta omáčka právě do toho masa, aby to maso se prolnulo s tou omáčkou. To je právě ta podstata toho receptu, protože ty karbenátky samozřejmě mají být nasáklé tou smetanovou omáčkou a tou chutí. Tak, víte to. A za pár korun máte úžasný recept a my můžeme jít servírovat. Jako přílohu můžete zvolit karlovarský knedlík, houskový knedlík, ale já osobně nejraději šťouchané brambory.